Hezký den, milí čtenáři. Připravili jsme pro vás další, letos již 12. vydání týdeníku Jalovec, které rozhodně stojí za přečtení. Dozvíte se, jak starosta Valašského Meziříčí pomohl dopadnout postrach města, v jaké situaci se ocitly kasína ve Vsetíně a Janové, a také to, že rožnovský starosta Holiš vykonává funkci tajemníka, který málem skončil v nemocnici. Avšak sami se můžete přesvědčit, že i zbylých 31 stran je plné zajímavých informací, a to jak z oblasti sportu, tak i kultury. A pokud si berete k týdeníku Jalovec do ruky tušku, věřím, že tentokrát vám hledání správných řešení dá pořádně zabrat. Tak pokud možno v klidu čtěte, luštěte a třeba nám i napište. Ze studia týdeníku Jalovec vás zdraví Kristýna Matute. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sačte. Jalovec vychází každé úterý.